Don Juan mi pomohl vstát a zavedl mě ve tmě na místo, kde jsem nechal pasti. Chtěl, abych je pozbíral a rozebral, potom rozházel kousky větví všemi směry. To všechno provedl bez jediného slůvka. Cestou domů jsme vůbec nepromluvili. A co chceš, abych ti říkal, ptal se Don Juan, když jsem několikrát naléhal, aby mi vysvětlil události, kterých jsem byl svědkem před několika hodinami. Co to bylo? Ty víš set sakra dobře, kdo to byl, jen to nezlehčuj tím svým, co to bylo. Důležité je právě to, kdo to byl. Vytvořil jsem si vlastní vysvětlení, které mi zdánlivě vyhovovalo. Postava, kterou jsem viděl, mi velice připomínala papírového draka, kterého někdo pustil přes kopec, zatímco někdo jiný za námi ho táhl po zemi. To bylo to, co působilo jako temná silueta, která plachtila vzduchem asi 15 nebo 20 metrů. Don Juan pozorně naslouchal mému vysvětlení a potom se rozesmál, až se mu slzy kutálely po tvářích. Přestaň mlátit prázdnou slámu, k věci, co pak to snad nebyla žena? Musel jsem připustit, že když jsem upadl a podíval se nahoru, uviděl jsem temnou siluetu ženy v dlouhé sukni, která mě přeskakuje velmi pomalým pohybem. Potom jakoby něco tu temnou siluetu vytáhlo a ona pak nade mnou přeletěla velikou rychlostí a narazila do křoví. Právě tento pohyb mě vlastně přivedl na myšlenku papírového draka. Don Juan odmítl o této události dál mluvit. Následující den musel jít na jakési záhadné pochůzky a já jsem jel na návštěvu ke známým indiánům Yaquijům do jiné obce. Středa 12. prosince 1962. Jakmile jsem přijel do jakýské obce, pověděl mi Mexičan, který tam měl obchod, že si pronajal gramofon a 20 desek z výbavy Ciudad Obregón na fiestu, kterou měl v plánu té noci uskutečnit na počest Panny Guadalupské. Všem jim oznámil, že už učinil všechna nezbytná opatření s pomocí Julia, obchodního cestujícího, který přijížděl 2krát do měsíce vybírat splátky za levné odložené šatstvo, jež se mu podařilo prodat některým indiánům. Krátce po poledni přivezl Julio gramofon a napojil ho na dynamo, které zásobovalo obchod elektřinou. Ujistil se, že funguje, pak nastavil hlasitost na maximum a připomenul obchodníkovi, aby na žádný knoflík ani nesáhl. Potom začal třídit desky. Vím, kolik škrábnutí je na každé z nich, oznámil Julio obchodníkovi. Tohle řekni mojí dceři, na to obchodník. Ty za to ručíš, ne tvoje dcera. To je jedno, ona bude ty desky vyměňovat. Julio trval na tom, že je mu úplně jedno, jestli bude gramofon obsluhovat ona nebo někdo jiný, ale že obchodník musí zaplatit každou poškozenou desku. Obchodník se začal s Juliem hádat, Julio zrudl ve tváři. Občas se obrátil k velké skupině Yaquijů, kteří se shromáždili před obchodem a rukama a všelijakými grimasami dával najevo, jak je zoufalý a zničený. Zřejmě požadoval nějakou zálohu jako poslední možné řešení. To zase vyvolalo další dlouhé dohadování o tom, co to vlastně znamená poškozená deska. Julio autoritativně prohlásil, že za každou poškozenou desku je třeba zaplatit, jako by byla nová. Obchodník byl čím dál rozzlobenější a začal rozpojovat prodlužovačky. Zdálo se, že je rozhodnut odpojit gramofon a oslavu odvolat. Zákazníkům shromážděným před obchodem dával jasně najevo, že se snažil udělat, co mohl, aby se s Juliem dohodl. Na chvíli se zdálo, že se oslava nepodaří a to ještě ani nezačala. Blas, starý Yaquij, u něhož jsem bydlel, se nahlas pohrdlivě vyjádřil, jak smutně na tom Yaquijové jsou, když si ani nemůžou oslavit svůj nejuctívanější náboženský svátek, Den Panny Guadalupské. Chtěl jsem zasáhnout a nabídnout se, že pomůžu, ale Blas mě zarazil. Řekl, že kdybych tu zálohu zaplatil, obchodník by ty desky určitě sám rozbil. Ten je horší než všichni, jen ať tu zálohu zaplatí, odírá nás, tak proč by neměl zaplatit? Po dlouhém dohadování, při kterém byli kupodivu všichni přítomní na straně Julia, dospěl obchodník k podmínkám, které byly přijatelné pro obě strany. Nezaplatil sice zálohu v hotovosti, ale přijal odpovědnost za desky i gramofon. Juliova motorka za sebou zanechala prašnou stopu, jak se Julio rozjel do vzdálenějších domů po okolí.
Blas řekl, že se snaží dostat se ke svým zákazníkům dříve, než přijdou do obchodu a utratí všechny peníze za chlast. Když to říkal, vynořila se za obchodem skupina indiánů. Blas se na ně podíval a začal se smát a všichni ostatní také. Blas řekl, že ti indiáni jsou Juliovi zákazníci a že se schovávali za obchodem a čekali, až odjede. Oslava začala brzy. Obchodníkova dcera dala desku na talíř gramofonu a spustila přenosku. Ozval se příšerný hlasitý skřípot a pískání a potom ohlušující hlas trubky a několika kytar. Oslava znamenala pouštět ty desky na plné pecky. 4 mladí Mexičané tančili se 2 obchodníkovými dcerami a 3 dalšími Mexičankami, jakýové netančili. S očividným potěšením sledovali každý pohyb tanečníků. Zdálo se, že se baví, když je jen tak pozorují a přitom si lokají laciné tekily. Každému, koho jsem znal, jsem koupil sklenku. Chtěl jsem se vyhnout pocitům výčitek. Chodil jsem od jednoho k druhému, povídal si s mnoha indiány a nabízel jim pití. Všechno to pěkně klapalo, dokud si neuvědomili, že já sám vůbec nepiju. Zdálo se, že to okamžitě všechny rozladilo. Bylo to, jako by najednou celá skupina odhalila, že tam nepatřím. Indiáni začali být nevrlí a vyhýbaví. Mexičani, kteří byli stejně opilí jako indiáni, si ve stejnou chvíli uvědomili, že ke všemu ani netančím. Zdálo se, že se cítí ještě uraženější, začali být velmi agresivní, jeden z nich mě násilím chytil za paži a odvlekl blíž ke gramofonu, druhý mi nalil plný šálek tekily a nutil mě, abych ji vypil na ex a dokázal jim, že jsem mačo, že jsem chlap. Snažil jsem se hrát o čas a smál se jako idiot, jako bych se opravdu celou situací bavil. Prohlásil jsem, že bych si nejdříve rád zatancoval a potom teprve se napil. Jeden z mladíků zavolal název písně a dívka, která se starala o gramofon, se začala probírat kupou desek. Zdálo se, že trochu přebrala, i když žádná z žen nepila otevřeně a dělalo jí trochu potíže desku nasadit. Jistý mládenec prohlásil, že na desce, kterou vybrala, ten twist není, tak se zase začala přehrabovat v kupě desek. Pokoušela se vybrat nějakou vhodnou desku a všichni se kolem ní nahrnuli a zapomněli na mě. To mi dalo dost času, abych odběhl za obchod a dostal se z osvětleného prostranství i z dohledu. Stál jsem asi 30 metrů stranou ve tmě u keřů a snažil se rozhodnout, co mám dělat. Byl jsem unavený. Měl jsem pocit, že už je na čase nasednout do auta a jet domů. Pustil jsem se k domu, kde bydlel Blas a kde jsem parkoval. Představoval jsem si, že když pojedu pomalu, nikdo si ani nevšimne, že odjíždím. Ti, kdo se starali o gramofon, zřejmě stále ještě hledali desku. Slyšel jsem totiž jen vysoké pískání amplionu, potom se však najednou ozval ohlušující rámus twistu. Zasmál jsem se, když jsem si představil, že se asi obrátili k místu, kde jsem stál a zjistili, že jsem zmizel. Uviděl jsem pár temných siluet lidí, kteří šli proti mně směrem k obchodu. Když jsme se míjeli, zamumlali Buenas noches. Poznal jsem je a promluvil jsem na ně. Řekl jsem jim, že ten večírek je skvělý. Než jsem došel k ostré zatáčce na silnici, potkal jsem ještě 2 další lidi, které jsem nepoznal, ale i tak jsem je pozdravil. Hlasitý rámus gramofonu byl na silnici bezmála stejně ohlušující jako před obchodem. Noc byla temná, bez hvězd, ale záře světel obchodu mi umožňovala celkem dobře vidět okolí. Blas bydlel velmi blízko a tak jsem přidal do kroku. Potom jsem si všiml temného tvaru osoby, která seděla nebo snad dřepěla vlevo ode mě v zatáčce cesty. Blesklo mi hlavou, že je to třeba někdo z oslavy, kdo odešel přede mnou. Vypadalo to, že si ulevuje na kraji silnice, ale bylo to divné, protože lidé z této obce chodili vykonávat svou potřebu do hustého křoví. Napadlo mě, že ať je to kdokoliv, určitě bude opilý. Přišel jsem k zatáčce a řekl jsem Buenas noches. Ta osoba mi odpověděla strašidelným vrčivým až nelidským zakvílením. Chlupy na těle se mi doslova naježily, na okamžik jsem byl paralyzován, potom jsem rychle vyrazil, letmo jsem zahlédl temnou siluetu, která se napůl postavila. Byla to žena, byla schýlená, nakloněná dopředu, ušla několik metrů v téhle pozici a potom začala hopsat. Rozběhl jsem se a ta žena přitom vedle mě poskakovala jako pták, držíc se mnou krok. Ve chvíli, kdy jsem dorazil k Blasovu domu, mi zrovna křižovala cestu a takřka jsme se dotkli. Přeskočil jsem malý suchý příkop před domem a proběhl chatrnými dveřmi.
Blas už byl doma a zdálo se, že ho můj příběh vůbec nevzrušuje. Pěkně si z tebe utáhli, uklidňoval mě. Indiáni s velkým potěšením škádlí cizince. Tenhle zážitek mě tak rozčílil, že jsem na druhý den zajel zase k Donu Juanovi, ačkoliv jsem měl v plánu jet domů. Don Juan se vrátil pozdě odpoledne, nedal jsem mu ani čas, aby něco řekl a všechno jsem to na něj vychrlil, včetně toho, jak věc komentoval Blas. Tvář Dona Juana zvážnila, možná, že se mi to jenom zdálo, ale připadalo mi, že ho to znepokojilo. Nemůžeš přikládat moc váhy tomu, co ti říkal Blas, řekl vážným tónem, ten oboj mezi čaroději neví nic. A co jsem měl dělat? Měl jsem tam zůstat stát? Správně. Když se bojovník setká se svým protivníkem a protivník není obyčejnou lidskou bytostí, musí zaujmout svoje stanoviště, jedině tak se stane nezranitelný. Co to říkáte, Done Juane? Říkám ti, že se potřetí setkal se svým protivníkem, který je ti rovný, pronásleduje tě a čeká, až uděláš nějakou chybu. Tentokrát tě málem dostala. Zaplavila mě vlna úzkosti a strachu. Obvinil jsem Dona Juana, že mě uvedl do tohoto zbytečného nebezpečí. Stěžoval jsem si, že hra, kterou si se mnou pohrává, je krutá. Bylo by to kruté, kdyby se tak stalo průměrnému člověku, ale v okamžiku, kdy člověk začne žít jako bojovník, přestává být obyčejný a kromě toho jsem ti nenašel rovnocenného protivníka, protože bych si s tebou pohrával nebo abych tě škádlil a trápil. Rovnocenný protivník tě pobídne kupředu. Pod vlivem protivníka, jakým jela Katalina, možná budeš muset použít všechno, čemu jsem tě naučil. Nemáš žádné jiné východisko. Chvíli jsme mlčeli. Jeho slova ve mně vyvolala značné obavy. Don Juan potom chtěl, abych co nejlépe napodobil výkřik, který jsem slyšel, když jsem řekl Buenas noches. Pokusil jsem se ten zvuk reprodukovat a vydal jsem podivné strašidelné zakvílení, které mě vystrašilo. Donu Juanovi moje produkce zřejmě připadla směšná, protože se takřka nezřízeně rozesmál. Chtěl, abych mu rekonstruoval všechno po pořádku, jakou vzdálenost jsem běžel, jak daleko ta žena byla ode mě, když jsem se s ní střetl, jak daleko ode mě byla, když jsem doběhl do domu a jaké bylo to místo, kde začala poskakovat. Žádná tlustá indiánka by neuměla takhle skákat, usoudil, když uvážil všechny proměnné. Ta by ani tak daleko nedoběhla. Na ta slova jsem vyletěl, já sám bych takhle jedním skokem nepřeskočil víc než něco přes metr a pokud se nemýlím v tom, co jsem viděl, ta žena musela každým skokem překonat dobré 3 metry. Samozřejmě víš, že od teďka se musíš mít stále na pozoru, řekl Don Juan naléhavým tónem. Pokusí se ti zaklepat na levé rameno ve chvíli, kdy nebudeš ostražitý a kdy budeš slabý. Co bych měl dělat? Nemá smysl si stěžovat, od teďka bude důležité, jakou si zvolíš životní strategii. Vůbec jsem se nedokázal soustředit na to, co mi říká, automaticky jsem si zapisoval poznámky. Po dlouhém mlčení se mě Don Juan zeptal, jestli mě nebolí uši nebo v zátylku. Nic mě tam nebolelo. Don Juan mi vysvětlil, že kdybych měl v některé z těchto oblastí nepříjemné pocity, znamenalo by to, že jsem nebyl pohotový a že měla Katalina poranila. Všechno, co si udělal ten večer, bylo špatně, řekl Don Juan. Především si jel na tu oslavu jen proto, abys zabil čas, jako bychom vůbec měli čas na to, abychom ho zabíjeli. To tě oslabilo. Chcete snad říct, že nemám chodit na večírky? Ne, to nemám na mysli. Můžeš si chodit kam chceš, ale když někam jdeš, musí za to nést plnou odpovědnost. Bojovník žije strategicky. Na takovou oslavu nebo sešlost by šel jenom tehdy, jestliže to vyžaduje jeho strategie. To samozřejmě znamená, že se bude plně ovládat a že bude dělat všechno, co uzná za nezbytné. Díval se na mě upřeně a usmíval se, potom si zakryl tvář a tiše kuckal smíchy. Jsi v pěkné kaši, říkal mi. Tvůj protivník je ti na stopě a poprvé v životě si nemůžeš dovolit dělat něco nepořádně a nazdař Bůh. Tentokrát se budeš muset naučit provádět úplně jiné dělání strategické. Musíš se na to dívat takto, jestliže přežiješ výpady La Catalíny, jednoho dne jí budeš muset poděkovat, že tě přinutila změnit tvoje dělání. To, co říkáte, je strašné, křičel jsem. A co když to nepřežiju? Bojovník nikdy nehoví takovýmhle myšlenkám, bojovník dodržuje strategické dělání, když musí jednat se svými bližními a v tomhle dělání není vítězství ani porážka, v tomhle dělání jsou jenom činy.
Zeptal jsem se, co patří do strategického dělání. Patří tam, že člověk není vydán na milost a nemilost druhým. Například na té oslavě si byl jako šašek, ale ne proto, že by to nějak posloužilo tvému účelu, ale jen proto, že ses vydal těm lidem v šanc. Nikdy si nic neovládal a proto si před nimi musel utéct. A co jsem měl dělat? Vůbec tam nechodit nebo tam jít, abys vykonal něco konkrétního. Po těch tahanicích s Mexičany si byl oslaben a La Catalina té příležitosti využila a tak se usadila na cestě, aby tam na tebe číhala. Tvoje tělo sice vědělo, že něco není v pořádku, ale ty jsi na ní přesto promluvil, to bylo strašné. Při žádném takovém střetnutí nesmíš na svého protivníka promluvit ani slovo. Potom se k ní obrátil zády, to bylo ještě horší. Potom si před ní utíkal a to bylo to nejhorší, co jsi mohl udělat. Je zřejmě velmi nešikovná. Čaroděj, který za to stojí, by tě byl rovnou setnul, jakmile ses otočil zády a začal utíkat. Až dosud bylo tvou jedinou obranou setrvávat a tančit po svém. O jakém tanci to mluvíte? Don Juan mi vysvětlil, že to králíčí podupávání, které mě naučil, byl první krok tance, který si bojovník rozvíjí a zdokonaluje po celý život a který potom tančí na svém posledním pozemském stanovišti. Na chvíli jsem pocítil zvláštní stav střízlivosti a napadla mě řada všelijakých myšlenek. Na jedné straně bylo jasné, že to, co se odehrálo mezi mnou a La Catalinou, když jsem se s ní střetl poprvé, bylo skutečné a že nemůžu zavrhnout možnost, že mě opravdu sleduje. Na druhé straně jsem nedokázal pochopit, jak mě mohla sledovat, a to vedlo k slabounkému podezření, že na mě Don Juan šije boudu a že ty podivné a tajuplné věci, kterých jsem byl svědkem, nějak vytváří sám. Don Juan se najednou podíval na oblohu a řekl, že mám ještě čas, abych si šel tu čarodějnici zkontrolovat. Ujistil mě, že skoro nic neriskujeme, protože jenom pojedeme kolem jejího domu. Musíš si potvrdit, jestli odpovídá i tvar jejího těla, řekl Don Juan. Potom už nebudeš mít v hlavě žádné pochybnosti. Mocně se mi potily ruce a pořád jsem si je musel utírat ručníkem. Nasedli jsme do auta a Don Juan mě nasměroval na hlavní dálnici, z níž jsme pak sjeli na širokou nedlážděnou silnici. Jel jsem uprostřed vozovky, protože byla do hloubky rozrytá těžkými náklaďáky a traktory a moje auto je posazeno příliš nízko na to, aby projelo na některé straně. Jeli jsme pomalu prostředkem v hustém mračnu prachu. Během dešťů se na silnici vytvořily boule z hlíny a hrubého štěrku, kterým se občas vyrovnávaly díry, hroudy zaschlého bláta narážely na kovový podvozek auta a hlasitě bubnovaly. Když jsme přijížděli k malému můstku, řekl mi Don Juan, abych zpomalil. Seděli tam 4 indiáni a mávali na nás. Nebyl jsem si jist, jestli je znám nebo ne. Přejeli jsme přes most. Silnice se mírně stáčela. Tamhle bydlí ta žena, zašeptal mi Don Juan do ucha a ukázal očima na bílý dům, obehnaný vysokým bambusovým plotem. Řekl mi, abych se otočil do protisměru, zastavil uprostřed silnice a počkal, jestli bude ta žena dost podezřívavá a ukáže obličej. Stáli jsme tam asi 10 minut, které mi připadaly jako celá věčnost. Don Juan neřekl ani slovo, seděl bez hnutí a díval se na ten dům. Tamhle je, řekl, a tělo mu z ničeho nic najednou poskočilo. Viděl jsem temnou neblahou siluetu ženy, která stála uvnitř domu a dívala se otevřeným oknem. Místnost, kde stála, byla tmavá, což jen zvýrazňovalo temnotu její siluety. Po několika minutách žena vykročila ze tmy místnosti, postavila se do dveří a pozorovala nás. Chvíli jsme se na sebe dívali a potom mi Don Juan řekl, abych jel dál. Nemohl jsem ani promluvit, byl bych přísahal, že to byla ta žena, kterou jsem viděl poskakovat ve tmě u silnice. Když jsme se asi po půl hodině vrátili na dlážděnou silnici, Don Juan promluvil. Tak co, poznáváš ten tvar? Dlouho jsem váhal, než jsem odpověděl. Bál jsem se říci, že ano, protože to znamenalo závazek. Pečlivě jsem volil slova, kterými jsem odpověděl. Řekl jsem, že tenkrát už byla přílišná tma, abych si tím mohl být naprosto jistý. Don Juan se zasmál a jemně mě poklepal po hlavě. Byla to ona, že jo? Nedal mi však čas odpovědět, položil si prst na ústa na znamení ticha a zašeptal mi do ucha, že nemá smysl něco říkat, protože jestli chci přežít výpady La Cataliny, budu muset využívat všeho, čemu mě naučil.